tady konečně můžu uvízt další díl tady tý píčoviny. Jo, já si myslím, že pak dostaneš Grammy za uvádění píčovin. Jo. Jo. Tak jo. Takže jdeme na to. Tak jo, tak já to uvedu, tak pozor. This airplane to pozorovalo jako... Přelož to, přelož to. Tohle je play label prototyp pro Foss. Tahle hra je starší než produkce. Ne, Early je dřív. Dobře, tak je dál třetí větu. Finální verze byla upravena námi. Pro more. Upravena? Pro jak jsi zjistil, že significantly je upravena? Kde jsi na to ale, přišel? Já jsem viděl jenom... Tak a poslední větu. Specific. Máš něco pro pokračování světa. Tak. A já končím tady, ale dáme to, ale aspoň, ale dobře, anglicky teda musíš X, umět, anglicky nemusíš umět, ty debile, ale aspoň tady to vysvětlá. Tak, opatrný, opatrný. To já už to ne. I doleva. Dobrý. A co jsi? Já jsem. Tak ty jsi to. Já mám tož něco. Takže tam musíš být poslat. To ti to dostane nějak ta angliština. Já myslel, já to tam půjdu. Vole. Ale nech mě jako hele, ale už to dáváme, už jsme se jako dostali do celkem obstojní situace. No. Já jim moc no. Hej, ale počkej, ty neskákej dolů, dokud já to nahoře nevyčistím. Ale pak chápeš, se ten obraz neposune. Chápeš, že... Já... To ti přeskočí. No tak teďka stůj, vidíš. Tak já to tam můžu pustit, tak. Že jo? Můžu tam pustit tu moji ultimu, vole. Jo, aha, já to nemám, to je nevím, to je co. Jo, je. No, to je super. No, teďka, počkej, tak pojď, skoč tam, teď. Na bacha na strom, já vyčistím. Já potom už nevím, že můžu učit. Uteč! Yeah.
Aha! Já jsem myslel, že mám ohně. No. Taky nemám. Dobře, tak já ti budu věřit. Ukaž. Jo, ale kámo to dáš. To je úplně díky. Počkej, to jsem si vymyslel. Aha! No. Jenže, ale on ten prostě, ale on má tak rychlý ty, on má rotačák, ty vole, já teda taky, ale... Nevím, ne. To je dobrý, vole, to je dobrý na dálku, ty vole, pojď. Já mám dobrý na dálku. Ty vyndáš ty vole, kdy budu mít? Už nemáš. Budu mít někdy. Ne. Sebraná boje. Dobře, teď se vrať pro mě. Tady doleva. Yeah. Jo. Tady to debila. To je dobrý, jo. To ten mě není moc dobrý. Já. Já už mám rád. Já ho vyjedu, čum. No nevím. Jakoby ale to bylo... Ještě je oni tam vybuchovali, ale a už jsme se dostali zase dál. No, ale to je furt tam. Jo, ale to bychom měli. Tvoj, já mám tady tu krvě na toho nechci. Ale kde jsme už blížil. Střílej to. Jsem hrozně běhl. To je pravda, to jsme jako to dělat. Tak jde a zachrání mě, vole. Čekej. Já musím, nebo mě zabije, vole. Zabije. Já musím zabít první. Tahle, tamhle další klec. Ne, už vezmu. Teďka jako dál. Hala, už jsme dál, už jsme to vyřešili.
to, tak to ne. Hele, ale fakt, aspoň jsme u toho checkpointu. Pozor, vlastně. To se jimlo. Teďka ho zapal, vítečka. Jo, dobře. Teďka vyřeším. Může ten, a běž dál, běž dál. Čisto, takže si teďka umřeš. Jo, dobrý, já bych těch. Oh, pojď, padaj mě, nemusíme jít rychle dál. Pojď. Taky, ty vole. Hele, nemůžem jít tam tak rychle. No já jsem spadl dolů, umřel jsem. Takhle ne, prostě běž dál, ale takhle běž. Dobrý to bylo. Ano, čum, oni furt střílej. No, tak co asi to udělal tohle? Ale ty roky vole, to máš hloupný vole. To je debilita. Fakt, jak to mají zabít prostě s takým debilkem, který má jen samopak? Prostě jak ty vole noob hrás. No a tak to si to nevíš. No, ty jsi mi tam bylo. Jo, myslím, že to je. Mě to za... Hej, ale ne, mě už to sere. Tak.
Cože? Víte, že to jsou až takhle brutálně naváděný, jo? Ježíši Kriste, já mám ještě jeden život, musíš najít válku. Tak to nikam neposílá. Jdeš doprava. Tam bude vlajka. Tam nahoře musíš skočit tam nahoře. Tak jo, a teď co? Dobře. Tam už je konec, tam už je konec. Počkej, počkej, musíme to uvážit. Tady nahoře nic není, tam nic nečeká. Takže já to udělám tak. Dobrý, jdeme dál. Pozor. Maštík, týpe. Aha, to jsem byl já. Běž. Okay, já čekám se na to. Pak. Dej ultinu. Tak já mám ten samý rotičák, co on, že jo? Proč jsi nedal ultinu? Nevím, ani se nevím. Ty, no pak bys byl robot a on by ti nezabil. Ale nevadí, tak jsme nevěděli, do čeho. Mám, že ten to kurva. Pejsek, ten je tvůj. Ten pes dole je tvůj. Už byl zkušený psí. Ale to je pojď, ale mám, že to někdo zabil. Tady to musím úplně nějak vyřešit. Co se tu děje? Tak mě zachraň, já ti pomůžu s nima, ne? Jo, ale počkej, já to nemůžu pomůžu přes tebe. Než bych, ježiš, to je debil. Tak bude, ne, takhle. Jo, nemůžu. To jsou debilci, oni furt střílej, přitom mě ani neviděj. Hele, a teďka už fakt, počkej. Na každém máme dva životy. Můžu tady, ty psy, nevím, co jste kvíli. Nejsou. Počkej, já tam půjdu, ty to nedějím, že ty máš můj. Co? Pojď. Dobrý, ještě, že máme život, takže...
vezmu na hořáře, tak tady to nikdo nevidí. Pohodě, teďka už je to tady čistý. Tak jo, já mu přijel, já mu přijel, protože... Ne, jako na mě shodil. Já nevím, jak teďka to tady to, počkej. Vidíš na hodle tím? Máme vlajku, máme checkpoint. Mě zavol to mě. Ale já jsem to nechtěl já. Já jsem to nechtěl. Já musím být v největší věži, tak to je. Dobře, no, to je to. Je doma, tam mám. Doma. Bro, já nechci mě zavřen. Přesně tak, málo procent, ty vole. Uuu, kde to jsme? Tak a dost. Běž tam první. Já žiju? Jo. Já taky, díky tobě. Jenže tak a co tam mám dělat, vole, já potřebuji prostě potřebuji nějaký charakter, který dokáže vyndat. Jo, hej, ty ho vyndáš, ty ho vyndáš. Ale on má se mnou ten laser na dálku.
Přeskoči a běž horem, vůbec k ním nechod. Ty pičo, kámo, jsi u konce, je to na tobě. Musíš to nějak vyřešit. Vylez na ten schod a hodím tam nenápadně bombu a pak zas utéč. A tu běž nahoru, tu běž nahoru, ser na trono, běž nahoru. Poslední boss. Tak poslední. A co jako teď tady no, teďka je to pěkně v prdě. Co to je? Ne, vlastně skočil po tý ráno. Aha. Tak ještě jednou, vidíš, úplně na pohodku. Pojď si pro charaktery. Já mám dobrý, ty jsi pro něj, já mám dobrý charakter, já jsem dobrý. Musím zničit ty děla. Tak to
si... Co jsi tam dělal? Ty jsi tam hvízdal. Já jsem jak to tam hvízdal, mají oči s cípem. Jo. Ale hej, ty, běž tou katanou. Ty myslím, že i pro něj seká. Jo, běž do něj seká svým prochanem. On už skoro byl. Musíme mu zničit, první raketu. Musíme to charakterovat. Počkej, já mám taky dobrý oči, hej. Bacha, počkej, ne, pozor. Yeah.
Do prdele, co otravuje, když děláme bose? Vypni to, musíme ho udělat. Jo, vypni. Hází tam krocany, hází tam na bomby krocany, já jdu dolů pro tého charakteru. Ha. Ale je tam krocan, on bouká. Ha. Přežít, neskáčíš na... Hej, ty jsi to mnou dole. Přežil jsem to úplně dlouho, vole. To, no. Ty scíbl úplně hnedka zkrocaný. A můžu za to rupiči. Ty tam ho běž vysadit. Budu pak cíplu. Ty zůstaň u charakteru. Skočíme na ně, tak jo. Tak mám si charakter. Počkej teďka, až odjede to. On dvě poslal. Ježi, ale ty rakety do boku jsou pěkná hovadinka, ty. Co ty ho dáš, budeš tam pod ním běh. Prostě skákej tam na ní a běhej s ultimu. A blacha na rakety. Já. Tenhle přesně. A dobře. No, mě tak jak dělej. No, už nemůže jít tak. A ty zdrávě. Nevím. Tak jo, takže se rozluč, no. Aha, tak jo, takže to vrátíme. Takže... Tak, tak něco chytrýho jako nakonec. No jako asi. Jaký moudro pro děti, aby třeba nechlastali nebo nebrali fet. Ale děti, klidně chlastejte a fetujte, ono je to dobrý. On to otvírá jiný prostě smysl. Jako. To hlavně to... podpoří vaše... Vaše já. Vaše dodavatele, tak je to podpoří hlavně, protože tak. Vy samotný vůbec nemáte nějaký zasraný stejně... drahý živobytí, takže vy budete sponzorovat vaše dodavatele a... Hele, stejně jste všichni sračky, takže aspoň prospějte státu a podpořte dílery. Stejně jste smažky, jo. Stejně to smažíš ze zvuku, víš. Hele, buď to jsi smažka a jsi debil, anebo jsi smažka a podpoříš dílery a aspoň něčím prospěješ. A když se nebojíš, tak si tam můžeš poslat nějaký symptom. Jo, můžeš klidně. Pak budeš docela velký, to je dobrá věc. Já jsem to teda testoval, já jsem to testoval ten symptom.
Já jsem s tou klukou, nevím no, myslím, že to jako uvidí. Já si myslím, že ta tvář jako bude poznat. Jo. No. Ale takže děti drogy nejsou špatné. Takže 12. Jo.